A nechceš si ke mně na chvilku sednout a povídat si? Něco mě vyprávět? Já lakuju, ale teďka. Chvilku, jo? By to zaschlo. A jak dlouhou chvilku? No já nevím, jak dlouhou chvilku, já lakuju poprvý. Mario, taky by ses mohl víc snažit. Nějaký kompromis, viď? Jak se máš? Prosím? No jak se máš, jsem se zeptal, jsem chtěl začít tak jako neutrálně, obecně radši. A konkrétně bys nemohl? Jak se konkrétně ty máš?